Dobrý den, moje jméno je Jirka Horina, jsem CEO společnosti eMan a jeden ze čtyř společníků a mám tu možnost vám během 15 minut představit naší společnost. Jsme čtyři společníci od začátku, já jsem ten nejstarší, nejtlustší, další společníci jsou bratr Jan Horina, Tomáš Čermák a Michal Košek, který tady sedí ještě se mnou, kdybych náhodou omdlel. A jsme firma, kterou budujeme 10 let aktivně na trhu. V loňském roce jsme měli obrat kolem 168 milionů korun a je nás něco kolem 100 členů. Působíme v České republice v 5 pobočkách. Jsme hlavní kanceláře máme v Praze, pak sedíme v Brně, kanceláře máme velké v Plzni, pak v Hradci a kancelář v Mladé Boleslavi. A ve Spojených státech v Houstonu máme i naší americkou, vlastně jedinou zahraniční pobočku, kterou 3 roky poslední budujeme. Co děláme? Začínali jsme jako vývojáři mobilních aplikací před těmi 10 lety, kdy vlastně začínal celý tenhle ten obor. A my jsme jako jeden z těch software houseů zakázkového vývoje, který působí na českém trhu, tak jsme se snažili nějak profilovat. Začínali jsme s takovými jednoduššími mobilními aplikacemi, nicméně postupně jsme dozráli k tomu, že dneska jsme, řekněme, středně velký standardní zakázkový software house v České republice, který má asi nejsilnější background v tom mobilním vývoji. Nicméně valná část našich řešení už jsou dneska webové portály, UX, UI design, podpora a servis. Nevyhýbáme se ani outsourcingu IT specialistů, které máme v řadě firem. A jedna z našich stěžejních činností, která teď bude mít čím dál tím větší asi význam, je poradenství v oblasti digitální transformace. Za celou tu dobu těch 10 let máme asi 40 korporátních zákazníků, pro které jsme působili, potažmo působíme. Mezi naše největší firemní zákazníky patří Škoda Auto, je to Honeywell, ČSOB a pak jsme hodně rozkročeni v energetice, kde dlouhodobě působíme v E.ONu, v Bohemia Energy, v MND, v Pražské plynárenské. Nově teď působíme i ve Sberbank nebo v PPL, případně i v ČEZu. Tady jsou ukázky některých řešení, které jsme dělali. Ve Škodovce jsme v posledních letech působili, řekněme, ve dvou takových hlavních oblastech. První oblast byla mobilita. Tam se nám podařilo a stále daří se podílet na vývoji takových těch klíčových mobilních řešení pro komunikaci řidič, vozidlo. Jsou to různý mobilní aplikace, jako je Škoda Connect, Škoda One App, My Škoda, My Škoda Platform a další. A druhá taková oblast, kde ve Škodovce působíme, je vlastně outsourcing IT specialistů, případně vývoj vybraných portálových řešení. Další významný současný klient je ČSOB, pro kterou například nyní děláme mobilní bankovnictví, to znamená pro vás, kdo máte účet u ČSOB, tak jej můžete obsluhovat přes mobilní řešení, které už teď několik let dodáváme pro ČSOB. Velkým a dlouholetým naším klientem je E.ON, pro kterého realizujeme celou řadu řešení. Jsou to řešení buď to portálového charakteru, nebo i řešení pro door-to-door prodej, řešení, které se nazývají e-kontrakty, nebo jsou to aplikace pro distribuci, portál mobilní údržby, mobilní klient měření, nebo zákaznická aplikace Energie 24. Dělali jsme a děláme ještě pro společnost Edenred, pro kterou jsme historicky vyvíjeli, řekněme, platební aplikaci, nebo platební řešení, která se skládalo ze dvou aplikací.
Jedno bylo vlastně zákaznická aplikace a druhé řešení byla aplikace, kterou měli zákazníci Edenredu v podobě restaurací a pak je zákazníci, ty strávníci, kteří měli Edenred lístky, tak mohli platit elektronicky pomocí vlastně NFC karet, vlastně pomocí těch mobilních aplikací přes mobil nebo tablet. Pro O2 jsme historicky realizovali aplikace dvě, bylo to O2 TV a self-careová aplikace Moje O2. Za naší dobu se i posouváme, řekněme, v nějakých produktových řešeních. V zásadě to vychází i z toho, že některá řešení, která realizujeme pro naše klienty, tak jich realizujeme v podobné míře více a snažíme se ty některá řešení zaškatulkovat a máme dneska, řekněme, vlastní portálová řešení, která dodáváme. Dneska dodáváme zákaznické portály pro MND, pro Pražskou plynárenskou, portály pro Bohemia Energy, pro E.ON. Máme další produktová řešení, jako je Eman Salesman. Vlastně je to door-to-door řešení, v kterém jsme v zásadě začínali v té energetice a společnost Bohemia Energy v zásadě asi 5-6 let, jestli se nepletu, přes naše řešení realizuje celý akviziční proces až do úrovně předání do CRM. Tohleto řešení v nějakých modifikacích jsme se snažili produktizovat a nabízet i dále. Máme vlastní informační systém, který zahrnuje vlastně od task managementu až po manažerské účetnictví řízení firmy. Máme systém pro správu lidských zdrojů, PeopleMan, který je integrován na ten náš informační systém. A historicky jsme pro vlastní účely vyvinuli řešení, které nazýváme Smart Office. A jsou to aplikace pro rezervace zasedaček nebo sledování nákladů na jednání, kdy zase máme tablet, který je navázán na kalendář a zároveň je navázán na náš informační systém a jsme schopni vlastně v reálném čase během schůzky počítat náklady té schůzky. Máme i systém na vlastní správu přístupů v budově. Poslední produkt, kterému jsme věnovali asi poslední dva roky, je produkt, který je vlastně na pomezí softwaru a hardwaru. Vyvinuli jsme vlastní, řekněme, alarmové zařízení. Vyvíjeli jsme jak hardwarovou, tak softwarovou část. A celý tento systém je postavený tak, aby se jednalo o low-costové, low-power řešení, kdy já například mám chalupu nebo byt, a nepotřebuji si pořizovat nějaký složitý alarm za desítky tisíc korun a mohu si pořídit za nižší jednotky tisíc zařízení, které nemusím připojovat na Wi-Fi, protože má vlastní simku, které nemusím připojovat na elektřinu, protože třeba na chalupě tu elektřinu vypínám a které si jenom jednoduše spáruju s mobilem a vlastně přes ten mobil mi to detekuje můj pohyb a automaticky zastřežuje, odstřežuje místnost. Vlastně i na tomhle produktu, který se teď snažíme s některými našimi partnery prosadit na trh, tak jsme se rozkročili i do oblasti vývoje hardwaru. To znamená, že dneska Eman má schopnost od vlastně toho softwarového vývoje, což je naše doména, až po vlastní hardwarový vývoj, který realizujeme nejenom tady, ale i v nějakých menší míře třeba hardwareový vývoj realizujeme historicky pro našeho klienta Honeywell. Jaké jsou naše cíle? Naším dlouhodobým cílem je stát se u zákazníků dodavatelem první volby. To znamená, aby primárně v mobilitě, kterou stále snažíme držet, jsme byli
přizváni do každého významnějšího tendru automaticky, ale aby jsme se rozkročovali i do dalších oblastí a zejména v obore, kde dneska máme dobré know-how, jako je energetika, finance, automotive, tak aby jsme do tendrů nebo případně k řešení nějakých projektů byli automaticky přizýváni. Naším dalším významným úkolem je, chceme si udržet stávající klienty. Asi není nic nového to, že získání nebo akvizice každého nového zákazníka je samozřejmě mnohem nákladnější a náročnější proces. A pokud už u někoho působíte, znáte prostředí, on zná vás, tak samozřejmě je mnohem efektivnější ta spolupráce. A pro nás samozřejmě takováto spolupráce má mnohem větší význam i z pohledu lepšího plánování kapacit, cash flow a tak dále. Jak jsem říkal na začátku, poměrně hodně realizujeme zakázek pro automotive. Naším zákazníkem je nejenom Škoda Auto, ale dělali jsme a děláme i pro Seat. Teď se bavíme i s některými dalšími automobilkami koncernu VW. Ale nicméně ta naše ambice je posunout se z toho automotivu více do segmentu transportation. To znamená posunout se z toho automotivu i více do té logistiky, veřejné dopravy a tak dále. Snažíme se více etablovat segmentu finance, kde vlastně působíme, až někdy řeknu, poslední 3 roky působíme v bankách, předtím jsme byli hodně v pojišťovnách. Dneska kromě ČSOB je naším významným klientem Sberbank, Generali a tak dále. A kromě vlastních produktových řešení se snažíme sem dodávat i nějaké ICT specialisty, případně webová řešení. Ty finanční zákazníci zpravidla fungují tak, že ty týmy chtějí mít u sebe, takže vždycky je to trošku na pomezí zakázkového vývoje a řekněme nějakého outsourcingu kapacit. Jeden z dotazů, který pak budu říkat i na závěr, se týká i USA, té naší pobočky. Tam je to, k tomu se asi vrátím ještě v souvislosti s tím dotazem. Chceme se posunout produktizaci některých našich řešení. Snažíme se a možná i naše určitý štěstí v neštěstí je, že ještě než přišel COVID, tak jsme se i snažili poměrně dobře optimalizovat a pro nás je velmi klíčový sledovat, řekněme, billable versus non-billable efektivitu a tak, aby jsme byli schopni vlastně v tom segmentu, ve kterém působíme, být konkurenční. Chceme posilovat silný brand Emana a naší velkou snahou je se rozkročit a děláme to historicky více od těch mobilů k těm portálům a dalším řešením a nebýt vnímáni jenom jako takový ti mobilkáři, ale být vnímáni jako subjekt, který je jakýmsi průvodcem pro tu digitalizaci firem. Ještě možná poslední cíl, který zde není, a ten asi vychází z té stávající situace, tak samozřejmě naším velkým cílem je, aby jsme na základě té stávající krize, která začíná, tak aby jsme z ní vzešli jako vítěz. A i proto jsou ty naše aktivity spojené s burzou. Struktura transakce. Poradcem a analytikem transakce je skupina Startipo. Naším právním poradcem jsou právníci Havel & Partners. Uvažujeme až o upsání 49% společnosti na trhu Start. S tím, že už dneska jsme v situaci, kdy víme, že cca 5% úpisu našich akcí má zájem vlastně se upsat mezi našimi zaměstnanci. Chceme vydávat pouze nové akcie, to znamená, chceme navyšovat kapitál. Neřešíme to, že by nějaký exit některého ze společníků.
Naším primárním důvodem, proč celou transakci chceme dělat, je, proč chceme IPO, je posílení kapitálu, splacení části bankovních úvěrů, které historicky máme z doby, kdy v nás byl jedním ze společníků, byla společnost Jablotron. Někdy před 3 lety jsme se velmi přátelsky rozešli, nicméně zase my 4 společníci jsme přefinancovávali ten odkup. Máme to nějak bankovně uvěrováno a tohoto bychom se chtěli zbavit a v zásadě být připravený a štíhlý na to, co teď přijde, a být i připravený na to, že třeba ten trh nám poskytne možnosti nějakých akvizicí a tak dále. Ta transformace z SRO na AS je v zásadě už hotová, pokud se nepletu. Včera nám právníci nás informovali, že již bylo ta transformace zadána do sbírky z listin. A v průběhu června, července očekáváme vstup na start, pokud se něco zásadního nestane, což neočekáváme. Projekce hospodaření. My tu projekci odvozujeme v zásadě na základě naší historické zkušenosti, zejména z těch posledních 5 let, kdy my jsme byli schopni růst, co se týče obratu, v rozmezí 20 až 50% obratově. Co se týče té složené roční míry růstu, tak tam jsme se pohybovali kolem těch 20%. A rádi bychom někde kolem těch 16% se drželi i v následujících letech. S tím, že letošní rok i s ohledem na situaci, která je, plánujeme spíše jako takový stabilizační. A ten další růst plánujeme zejména v těch dalších letech, od kterých plánujeme i vyplácení podílu z ročních zisků na dividendě, a to ve výši 60%. Tak, bližší informace o transakci zveřejníme brzy skrze investiční memorandum a prospekt pro veřejnou nabídku akcí. Kdyby měl někdo nějaké dotazy, může samozřejmě poslat je na mailovou adresu ipo@imen.cz anebo na našeho přímo partnera na Startipo, na Františka Bostla, bostlstartipo.com. Teď bych se dovolil k těm dotazům. Já si je tady musím otevřít v dalším kompu. První dotaz je teda takovej, jako přijde by spíš jak z nějaký diskuze, anonymní diskuze pod článkem, nicméně se mu postavím čelem. A to je kvalita výstupů vaší firmy je prý velmi nízká. Senioři od vás většinou odešli, proč bych si měl tedy koupit vaše akcie, Petr? Takže já se k tomu postavím čelem. Co se týče kvality výstupů, my v zásadě, naše portfolio klientů v tuto chvíli je takové, že máme primárně klienty, kde působíme dlouhodobě. Kdyby s námi nebyli spokojeni, tak v nich prostě nejsme a vymění nás. Většina stávajících klientů jsou klienti, kde jsme dlouhodobě, a naše schopnost nebo pravidla jsme schopni mít nějakých, řekněme, kolem 5 nových klientů ročně, ze kterých se vždy časem odloupne někdo, s kterým třeba dlouhodobě spolupracujeme, protože ty projekty jsou dlouhodobějšího charakteru. Za celou naši historii, my se na tom zakládáme, se nestalo, že by e-mail něco nedodal. Prostě to se nikdy nestalo, a to i přesto, že jsme v některých projektech prostě historicky finančně, teda my e-mail, prostě pohořeli. Nicméně klientovi jsme vždycky dodali a myslíme si, že to prostě se nám časem vrátí, že na tom trhu budeme mít dobrý jméno. A v zásadě dneska obchod e-maila funguje strašně moc referenčně. A třeba klienti, jako jsou Škodovka, ČES a tak dále, jsou klienti, které jsme dostali referenčně způsobem, kdy tam přišli lidé, kteří se
kteří se s námi setkali v jiných firmách a v zásadě nás oslovili do tendru. Poslední asi důvod k nějakému senioritě našeho týmu nebo kvalitě našeho týmu a i důvěře k naší firmu, tak poslední takový pro nás velmi pozitivní signál je, že v tuto chvíli asi po týdnu, kdy jsme oslovili naše zaměstnance, respektive Start Typo, tak cca 50% naší firmy, našich zaměstnanců chce investovat do eMena, což je pro nás a víme, že už v tuto chvíli v zásadě jsme schopni upsat přes naše zaměstnance těch vyčerných cca 5%. A to je pro nás hrozně dobrý signál, jednak, že nám ti naši lidé věří, a je to samozřejmě dobrý signál i pro investory a je to samozřejmě strašně silný i motivační, jak pro ty zaměstnance, tak je to silná motivace i pro nás. Takže to je tenhle ten první dotaz, jenom ještě poslední, v zásadě drtivá většina těch lidí jsou lidi, kteří u nás působí dlouhodobě. Druhý bod, jak velkou část tržeb tvoří trh v USA, plánujete se po IPO zaměřit více na domácí trh nebo zahraničí? No, trh v USA, my se tam snažíme už 3 roky a v zásadě dneska se projekty, které realizujeme čistě pro USA, pokud tam nebudu do toho počítat Honeywell, protože náš klient Honeywell, my řadu projektů pro něj odbavujeme pro Brno, ale řadu projektů přímo pro Atlantu. A pominuli tedy Honeywell, tak dneska projekty, které tam realizujeme, se pohybují v nižších jednotkách milionů. A v zásadě teď teprv po těch 3 letech jsme ve fázi, řekněme, nějakých jakoby blízkých možná podpisů nějakých významnějších tendrů. Nicméně vezmu-li v úvahu celý zahraniční trh, který e-mail obsluhuje, tak to činí v tuto chvíli asi do 10%, což samozřejmě pro nás je v tuto chvíli samozřejmě málo a je to jedna z našich velkých ambicí jít do zahraničí, protože jestli chceme růst, tak se ani už moc jinak nedá. A nicméně musíme postupně, teď se věnujeme Spojeným státům a snažíme se tou druhou cestou jít přes naše stávající klienty a to cestou, pokud hodně fungujeme ve Škodovce nebo v Seatu, tak se snažíme hodně do koncernu VW nebo prostě přes některé naše klienty zase k jejich mateřským společnostem a tak dále. A je to pro nás velká priorita. Jakým způsobem se vás dotýká současná situace? Kolik procent tržeb máte z automotivu? Nebojíte se negativního vývoje v tomto sektoru? Jo. Tak, my jsme měli v roce 2019 tržby z automotivu ve výši 45%, což je poměrně hodně. Nicméně, my jsme koncem loňského roku odevzdávali poměrně, ve Škodovce poměrně velký projekt a podařilo se nám už vlastně v té době se více diverzifikovat na jiné klienty, takže vlastně v té době se nám podařilo získat nové projekty, například projekt pro PPL, kde vlastně dneska děláme pro ně zase korové řešení pro jejich parcel shopy, nebo nově jsme vyhráli poměrně velký tender v Lesích ČR, máme Sberbank a tak dále. Takže my jsme měli trochu malinko štěstí, že ještě před tím covidem jsme se museli rozkročit ještě i vedle. Ale nicméně automotiv je pro nás významný. Máme v něm velký know-how a ten segment je strašně zajímavý. A samozřejmě ten automobilový trh celá ta krize obrovsky postihla. Ale já se domnívám, že IT firmy prostě budou potřeba ať bude situace, jaká bude, protože ty firmy naopak budou muset více investovat do digitalizace, obchodních kanálů, distribuce a tak dál, a tak dál. Z našeho pohledu třeba já mnohem více očekávám, že v tom IT dojde k nějakému krátkodobému poklesu, třeba pro některé firmy našeho charakteru, ve smyslu, že se posunou některé projekty s tím, jak například
v automotivu prostě se pozastavovala výroba a přehodnocují se investice. Nicméně si myslím, že dlouhodobě to pro firmy našeho charakteru bude spíše přínos. A poslední, plánujete obchodování s akciemi i na burze RM System? Ano, plánujeme. Co vím, tak je vlastně plánujeme. Poslední dotaz. Dobrý den, Michal Košej. Proč má firma vysoké záporné hodnoty Asia a kapitálových fondů téměř nulový vlastní kapitál a vysoký dluh? Není firmě předlužená prázdná schránka? Já se omlouvám, nejsem úplně finanční ředitel, nicméně základním číslům rozumím. Je to o tom, že my jsme v podstatě odkupovali od Jablotronu za nějaký násobek EBITDA zpětně podíl. Toto samozřejmě bylo úvěrované bankovním úvěrem, který teď máme právě motivaci splatit a tím pádem se dostaneme z toho zadlužení, respektive z těch cizích prostředků zpátky a ten vlastní kapitál, nevím, kolik tam teď mám takový pocit je, ale není nulový, je někde na úrovni 4 milionů korun, mám takový pocit. A je fakt teda, že úplně takhle detailně to nemůžu asi popsat. Když tak, kdybyste napsali nebo zavolali Františku Boslovi, ten teď dělá ve spolupráci s právní firmou Due Diligence, ty čísla mají, dělali i to ohodnocení, tu valuaci, takže ten určitě by k tomu dal další detailní info, případně náš finanční ředitel.